To teď už jest. Slony. Mám doslova hovno. A čo nebudu mlátit ryby pěstnou, ale... Vysvětlí mi ty kopot priebaný, čo mám robiť? Si chvíle zapodat si, vole. Dobře hypnotizuješ. Tu se... $3, vole. A střih, ty seš mi teda goulka. To je dobrá piča. Něco legit. Co vlastně bylo?
kurwa. Kurwa, shit. O. Aj budeš. Aj železar. Çüşürüm. Yok. Çona şişireyim. Oo. Geliyor. Kurwa, to mi... To hodně bylo. Kurwa, na co mě? Okay. Kolik vydržíš? Jest. Potřebuji na boxera 24. Tuttu. Güzel, üstüm bana. Skvělý. Čápit to se šajnpa. Toho bossa znova, ty jo.
Jenom 3? Dobra, synu. No to dobré. Ty pičo, to jsem neudělal. To jsem neudělal, co měl druhý radar. To dělal, no, prostě udělal. To, nevím. Ještě. Ještě dva boxy. Tohle ne. Až mu znamená.
Akorát to není špatný. Člověka. Ty kurva, ty. Umr. Ty seš pičus. Sračka. Ještě umřte. No nevím, vole. Pivo. Ještě jednou. Počkej, vole. Čo to má, prosím, vidím vás. Čo zmídím, Ty čo, bude vůbec. Ty kurva. Jak to bylo zapudil, pičo. Ty ziků, Dobře.